Čtení z protiproudu. Mocní volají: tyrani všech západních zemí, spojme se. Stalo se. Amerika jako vzor. Už vymysleli i nové nemoci pro nepodvolené. Není proč je uvěznit? Zavřeme je do blázince. Diagnóza: choroba opozičního vzdoru. John Whitehead a Nisha Whiteheadová konstatují dramatické zrychlení likvidace posledních zbytků občanských svobod v západních zemích obecně, v USA pak zvláště, neboť vládnoucí elity se ve stále větším strachu z občanského hněvu pokoušejí zachovat svou moc úplně novými prostředky totality. Tento článek vyšel na protiproudu 10.10.2024. Totalitní nebo jiná diktatura může vládnout jen díky tomu, že lidé nejsou informováni. Jak můžete mít názor, když nejste informován? Pokud vám všichni neustále lžou, výsledkem není to, že věříte lžím, ale to, že už nikdo nevěří ničemu. A lidé, kteří už ničemu nevěří, si nemohou udělat názor. Jsou zbaveni nejen schopnosti jednat, ale také schopnosti myslet a usuzovat. A s takovými lidmi si pak můžete dělat, co chcete. Hannah Arendtová. Dokonalým příkladem takzvané nanny state, totálně ochranitelská vláda likvidující občanské svobody, to je poznámka proti proudu, v praxi je Hillary Clintonová, která trvá na tom, že stát potřebuje totální kontrolu, aby se prý internet stal pro uživatele bezpečnějším místem a ochránil nás před újmami. Clintonová pochopitelně není ve svém odporu ke svobodnému projevu na internetu sama. Jedou v tom všichni. Komise v USA, složená jak z republikánů, tak z demokratů, již dlouho vyzývá k oslabení nebo zrušení oddílu 230 zákona o komunikacích, který v podstatě funguje jako hráz proti cenzuře na internetu. Jde o složitý právní problém, který zahrnuje debaty o imunitě, síťové neutralitě, redakční odpovědnosti a podobně. Ve skutečnosti jde o přetahovanou o to, kde začíná cenzura. V závorce ze strany společnosti a vlády, konec závorky, a končí svoboda projevu. Jak píše Elizabeth Nolan Brownová pro Reason, útoky na svobodu slova ze strany pravice i levice spojuje ochota použít jakoukoliv záminku, která mezi lidmi rezonuje. Ochrana dětí, boj s předsudky, prevence terorismu, mizoginie, boj proti náboženské nesnášenlivosti, k zajištění centralizovanější kontroly nad online projevy. Každá strana to formuluje trochu jinak, s ohledem na své voličské základny, ale jejich cíl je v podstatě stejný. Jinými slovy, jak levicová, tak pravicová vláda využije jakoukoliv záminku, aby potlačila náš nesouhlas. Vlastní názor je terorismus. Válka proti terorismu, válka proti drogám, válka proti COVID-19. Tyto a další programy začaly jako zdánlivě legitimní reakce na naléhavé problémy, aby se pak v rukou vlád nepokrytě staly bičem a nástrojem kontroly. Relativně méně omezený internet zatím zůstává prostředkem, jak říkat pravdu tváří v tvář tyranům a jejich manipulacím. Právo kritizovat vládu a vystupovat proti jejím nepravostem je základní svobodou.
Skutečným problémem nejsou takzvané dezinformace. Problémem je vládní utajování a cenzura. Západní vlády jsou stále více netolerantní k projevům, které zpochybňují jejich moc, odhalují jejich korupci, odhalují jejich lži a povzbuzují občany, aby se postavili proti mocenským nespravedlnostem. Každý den jsou v západních zemích ti, kdo se odváží říkat mocným pravdu, cenzurováni, umlčováni, propouštěni ze zaměstnání nebo přímo kriminalizováni. Když dáte pravomoc určovat, kdo představuje veřejné nebezpečí do rukou vládních agentur, soudů a policie, stvořili jste problém. Jejich zaměstnanci spřádají lepkavou síť hodnocení hrozeb. Vybízejí k hlášení podezřelých aktivit s využitím lidí i automatizovaných systémů. Vlády pěstují seznamy, sdílené s represivními orgány nepohodlných. Odtud je jen krůček k vašemu označení za nepřítele státu. Například pokud uplatňujete svá ústavní práva, právo svobodně mluvit, stýkat se s podobně smýšlejícími, kteří sdílejí vaše politické názory, kritizovat vládu, vlastnit zbraň. Nebo děláte jakoukoliv jinou činnost, která je považována za potenciálně protivládní, rasistickou, bigotní, anarchistickou nebo suverenistickou. Můžete se v mnoha západních zemích ocitnout na vládních seznamech osob, které jsou sledovány kvůli terorismu. Prohlásit opozici za duševní nemoc. I ten nejlépe míněný vládní zákon nebo program může být a také je překroucen, zkorumpován a využit k prosazování totalitních cílů, když se do rovnice přidá zisk a moc. Například tytéž technologie masového sledování, které byly údajně nezbytné pro zamezení šíření COVID-19 a nyní používají k potlačování disentu, špiclování aktivistů, obtěžování nepodvolených komunit a propojování informací o zdravotním stavu lidí s dalšími nástroji sledování. Po tomto kluském svahu rychle směřujeme k totalitní společnosti, v níž se vyjadřují pouze názory, myšlenky a projevy, které jsou povoleny vládou a jejími korporátními kohortami. Další fází vládní války proti protivládním projevům a takzvaným ideozločinům, termín z Orwellova 1984, poznámka proti proudu, by pak snadno mohlo být označování lidí za duševně nemocné a jejich vazba, i když k tomu nevyrobí nějaký kriminální důvod. Pod rouškou ochrany veřejného zdraví a bezpečnosti by vláda mohla využít péči o duševní zdraví jako záminku k tomu, aby se zaměřila na disidenty, aktivisty a všechny, kdo měli tu smůlu, že se ocitli na vládním seznamu sledovaných osob. V USA je policie již nyní oprávněna zadržet osoby, o nichž se domnívá, že mohou být duševně nemocné, a to pouze na základě vlastního úsudku policisty, i ve chvíli, kdy tyto osoby zjevně nepředstavují žádné nebezpečí pro ostatní. Například v New Yorku se můžete ocitnout v nucené vazbě pro podezření na duševní chorobu, pokud zastáváte názory, které jsou v rozporu s oficiálními kulturními představami, máte nadměrný strach z určitých podnětů, například globálního oteplování, to je také poznámka proti proudu,
nebo odmítáte přijmout doporučení k léčbě. Tyto programy jsou zdánlivě zaměřeny na to, aby se nebezpeční lidé bez domova dostali z ulic. Jenže v kombinaci s technologiemi hromadného sledování, řízenými umělou inteligencí, které mohou sledovat lidi podle jejich biometrických dat a chování, jsou zlomem ve vloupání se státu do nejintimnějšího soukromí. Umožňují vyhledávat a trestat ty, kteří se dopouštějí ideozločinů. Jde o stavební kameny novodobého gulagu, který je mnohem víc zlověstný než pověstné gulagy v Sovětském svazu v dobách studené války. Patologizace odpůrců. Odvěká praxe, při níž despotické režimy likvidují své kritiky nebo potenciální oponenty tím, že je nechají zmizet nebo je donutí k útěku, je například v Americe stále častější. Prostřednictvím nových zákonů a nástrojů se vytváří základ pro to, aby vláda mohla používat nálepku duševní nemoci jako prostředek k vyhoštění dezinformátorů, disidentů a bojovníků za svobodu, kteří se odmítají podřídit jejímu diktátu. Diagnóza duševní nemoci se postupem času stala oblíbeným prostředkem, pomocí něhož může vláda likvidovat to, co označí za nepřijatelné společenské chování. V posledních letech jsme svědky patologizace jedinců, kteří se vzpírají autoritě. Už se na to našla i kategorie. Jsou označováni jako osoby trpících poruchou opozičního vzdoru, ODD, definovanou jako vzorec neposlušného, nepřátelského a vzdorovitého chování vůči autoritě. Podle této definice by každý významný bojovník za svobodu v historii západní civilizace od Mahatmy Gandhiho přes Martina Luthera Kinga mladšího až po Johna Lennona mohl být klasifikován jako trpící ODD. To vše je samozřejmě součástí širšího trendu v systému západní společnosti, kdy je nesouhlas kriminalizován a patologizován. Nespokojenci jsou cenzurováni, umlčováni, prohlašováni za nebezpečné pro společnost, označováni za dezoláty či extremisty. A stát musí poslušné občany před nimi chránit.